Takže Jsi tady? Já to nevidím. já jsem tady. No a teďka už mě... Kde seš? Ty seš? Ty jsi to mě tady, nazdar. No udělej Jak si to nějaký... vypadáš? No, Vypadám normálně. takhle, úplně boží. Já bych ráda začala jakoby video. Jo, tak já si jdu převlíknu. Super. Takže dneska tady máme Brookhaven. Ty už točíš? Jo, už dávno. Dneska tady máme Brookhaven s mým velmi milovaným bratrancem. Je to nemusí zmiňovat, ale OK. Úplně strašně tě nesnáším. Teda co? No, takže... Tak, mám kačenky. No ty se mě, proč jsem si to vzal, mně se to takhle líbí. No dobře, tak si vezmeme baráka, na co budeme hrát kaktuse. Tady děcko. Mám vzít. Kamu, Pojď sem. já ho chytnu první. Já. Ne. Já chytnu tu jeho tajtu. Jdeme teď skončit, takže tak. Proč jsi vyskočil, co to děláš, to nemůžeš dělat. Pojď se. Dítě. Pojď. Jo, mám ho. Ne. Pojď, jdeme, dělej. Kamo, já jdu na dům. Tak si- na dům, počkej. Na dům, no. 12. No No dobrý. Beru si ho já. Myslíš? Já budu homeless. Myslíš? Jo, budu homeless. Kámo, to je mega holčičí dům třeba. No nevím, já jsem prostě kliknul na první dům, co? Protože s tím se nejvíc hraje, že jo? Beru si rovnou tady tu... Ne, tak tady tu, ne? Víš, že jsem ti ještě nedala permise, jo? Jo. Že dáme tě vyhodit. Jasně. Počkej, stoj. za chvilku. Počkej. Romy. No, dobrý. Tak jo, a teď konc. Co to Počkej. děláš? Nevyskakuj, jo. Já jsem tě chtěla vyhodit, jo, ale dobře. Tak na co budeme hrát? Má rozpát. Jo, tak já jdu do toho dospěláckého pokoje, OK, jsem tvoje. Shledanou. Jsem tvoje máma. Dobrou. Jsem tvoje mama. Říct se pravidlama. No dobrý, můžeme začít hrát. To fakt nepřijde, že by stačila, ale... Jo, točím. Dobré ráno, dobré... Vstávej ty zmetko! Dobrý, kde seš? Tady. Dobré ráno. No dobrý, pojď se nasnídat. To máme jakože jídlo, jo. Ty jsi debil, ty vole. Já viděl jsem už letos, že by jeden záviděl. Ale takovýho prostě. Dám to tam, nebo? Ty jsi ani neměl smluvit, ty už Já jdu do školy, nazdar. Já jdu do školy, nazdar. Já mám střední a ty patříš tady do té školky. Počkej, já už tam jdu. No dobrý, běž do školky, já jdu do střední. Dobrý, já jsem postižený. Byl jsi studenta. Dobré ráno, proč je tady zasnuto, tam je jedno, já jdu hrát. Dejme za mým dětským do školky. Jo, měla jsem tě v 15, kecám. A to Kámo, myslím. pojď tichu. Kámo, tak ty mě nenajdeš třeba. Já jsem viděl. Ty jsi tady nahoře. Já tě vidím. Já nevím, jak jsem se tam dostal. Čau. Já jsem tý učitelce normálně, nazdar. Adopt center. Víš co, tak já... Adopt center. No. Tak pojď sem, miláčku, pojď sem, pojď. Co to meleš? Do adopt centra tě dám. Pojď sem, dělej. Ten dům je pořád můj, takže já ti říkám, že můžu zabanovat, takže jdeš. Jasně. Tady je Trabant. Jedu si do bledě modrým trabantu. Ne, prosím, ale já jsem máma. Já jsem máma. Já
neumím ale řídit. Kámo, tak pušť mě k tomu volantu. No, dobrý. No, tak pušť. Počkej, znova, Pušť mě k tomu volantu. Ujíždíme mi moc, ne. Jedu si do bleje modrým trabantu. S motýlem přilepeným. A víš, co to je vůbec Trabant? Jo, vím, auto. Tak ty seš jiný debil, ty vole. Trabant je něco úplně jiného. Ty seš jiný debil. Tak máme zaparkováno a jedeme. Jdeme domů. Víš co? Zruš si ten, jsou úplně skvělý. zruš si ten dům a jdeme tady do motelu, jo, prosím tě. No to. Ty vole, já chci dovnitř. Okay. Vakant. A je tady jenom jedna postel, jo, tě upozorním. Kámo, já si jedu otočku na No, Musíš dobrý. to natočit, ale já tady jedu helikopter. Tak ruku si ty pro vás jedu trhnou. No, to je to vesmula. My jsme se tady s mamkou houpali a ono to spadlo. K čemu je ta informace, prosím tě? Dobrý, už. Ideko, vůbec nevím. Já na tebe jdu jako správná americká Kde mama. seš? Pojď domů, dítě! Tady, A tam doma seš? jsem. Fujíte. Tak tohle je náš nový byteček. Co to je za kadivu? Já ti dám ty zmetkoje. Jo, aby to bylo permajský nedám, jo. Jsi tady zamčený. Ano. Jsem proti. Však ten záchod je úplně jiný. Jak je čistý, já tam zbyla ty. To bys chtěl ven, co? Jdi si lehnout, dělej. Dobrý, ty Já můžu spát na gauči. No právě. Já Ne, já nemůžu spát. Dobrý. No tak tady, víš co? Já dostala... Sednu. Ne. Ne, já víš, Nebo já, se- já dostala úplně super nápad, jo? Teď to vůbec nenahlásíš za ty jídelní děti. Pojď Mamo, se kde lehnout. to je? Tady je to, pojď se Ne, lehnout. počkej. Dělej, já ti říkám, pojď se lehnout. Ne. Já ti jako tvoje máma říkám, pojď si lehnout. Ale já si chci lehnout, ale to No nejde. tady si musíš Ale kde je lehnout. lehnout? Tady, takhle. Já to tady nevidím. Ale musíš si lehnout do toho spacáku. Já se jdu zatančit. Dej si lehnout do toho spacáku, jinak tě vyhazuju z Kámo, domu dobře si a jedu. jsi homeless. Dobře, tak. Můžeš přestat tačit, ty debilní postel. Ale to nejde. Dobrý. Dobrou noc. To je škoda. No dobrý. No, dobrý. Páchneš jak něco. Kam jdeš? Co děláš? Ven. Jasně, ty vole. Ty jdeš Vždyť je ještě den, proč spíme? No to. Je teprve 11, 12. No jasně, běž si na to bez. Ach, my si na to tak čemu? Než budeš žrát z toho záchoda, ty vole. Ty. Vypadá to trošku divně. Já musím s tím se tam Běž na záchod. Ti říkám, běž na záchod. Sorry, já štěstí. Mám ti smazat ten spacák? Víš, jak A jsem budeš šťastný? Víš, jak jsem šťastný? Mám ti smazat ten spacák? Ne, můj postýlek. No dobrý, běž na záchod. A pozdravuj tam. Co? Pozdravuj tam na záchodě. Tak. Pojď se vysrat. Ty debile, jdi se vysrat. Jako správně. Tam zůstal. Ale neboj. Proč to tady zapaluješ? Jakože... Mám jít zapálit, jo? Mám jít zapálit. Pojď si tady hrát ten Roblox v Robloxu. Kámo, musíme... Hrajeme Roblox v Robloxu, jak nečekám. Tady já. Tady já. A to je můj počítač.
Ty tam sice máš práci, ale je tam, já nemůžu ho zeptat. Já nemůžu se to mi pomoct. No, jsme domů teď. No, dobrý. Tak, jdeme to tady zapnout. Tak. A ty se může maximálně čumět. Je panda. Jupe, je panda. Tak. Uhni. Já tady čukám k zadku. Já bych dala další díl příště, jo? Prosím tě. Tak. Já si vám moc omlouvám za mé